Come on!
se uračil, po mně si si přijít, vole. Před zápasy, ty vole. Thank you.
Začátek týdne, až budou sestaveny na internetu. Ale já, naše sestava mi je. Dáme 3 pořádní balóny za sebou. Dobře. Salut.
to s tím fotbalem nedopadne dobře. Stadion za 25 milionů, ty vole, nikdo nebo jiná. Stadion? Protože je to nezajímá, ne? Jedinej, vole, který by mohl, vole, tak vypadá ten na to sere, vole, a tyhle si tomu nerozumějí, vole. Vole, to není jako za minulého režimu, vole, když byl už vypadal ve sračkách, úplně s přeničkou, dali registrační dodatkovku, kdyby to udělali, tak je tam nechají ti registračky ležet, vole, a bude to prdeli. Nepletu, ale tak... Ale to udělal. Sám seš! Kulo! To byla pěkná. Devítka, jo. A no, to je ten Demeter, no. Kolikátý to bylo minutě, ve 20. kůži. No. Nebo to mělo být průční, jo. Koukám, že ze stoperu tam není nikdo, ani Pokornej, ani ten. Ty, ono.
řekneme, na tom přestoperu teda není zrovna výhra. Měl dát na přestop, podle mě teda stoperská dvojice měla být černý s tou čtyřkou, nevím, kdo to je. A ten Vietnamec měl jít na které vybrané. Jezdilo pro body, ne? Měl akorát předloni tu výraznou sezónu, kdy jako hráli dobře, ale jinak my jsme tam vyhráli i právě těch 6 bolů jsme mi tam dali, ty vole. Česká kamenice, ty vole, s nima hrálo Bčko a poražilo, ne? Já tak na to koukám, ty vole, tak některý z ty český kamenice možná to ještě pamatuje, ty vole. Hele, ty vole, hoši. To je ta jejich dvojka, kdo to je, ty vole. Říkám, my si nedáme 3 míče za sebou. Ty vole, běžte do toho, ne. Se nasral, kdyby jsi to kopnul obloučkem přes něj, ty vole. Ale v podstatě
Kdyby to udělal, tak mu nemohl nikdo nic říct, protože my jsme nefaulovali. My jsme nefaulovali. No. To taky nesportovní chování. No teď jo, normálně míč rozhodčího je navázání hry. A jestli on to neodevzdá, co to je rozhodčího vůbec nezajímá. Si pamatuju, tyhle, jak jsme hráli reprezentace s Fajerskýma ostrovama. Oni, ty Fajerský ostrovy, až tam dostal ležet, tak oni to zakopili do autu, aby ho mohli ošetřit. A my jsme ten aut rozehráli, nakrátili své míč a dali jsme z toho gola. No samozřejmě, že platí. Rada udělat chytře, podloubnout obloučkem přes něj a pak říct, já jsem nechtěl, já myslel jsem o tom budoucím, ale... Já mu to dával do ruky a on to podběh. To nemá šanci. Do vápna. Ty vole. No, ty vole. Ale to se upístilo. To se...
Michalku! Hej, rozhodčí! Rozhodčí, jinam Michalku! Pojďte dva! To je na prd, to je na hovno, ty vole. Co z toho chci, i kdyby to tam přišlo, ty vole, co z toho chci udělat? No. No a je to v prdeli, vole. Vole, to je... No pojď! Běž! No, škoda, ty vole, tam nikdo není. No jen, ty vole, ten Demeter snad tvoje je, kromě toho, že je to kopyto, ještě barvoslepej, ty vole. No. Ale co dokáže skurvit, ty vole. Bylo sada no. A konec. Ruka! Ale to je... To je ten rozhodčí, co minule neopísal tu desítku. Jak to, že tady píská ty vole dva zápasy za sebou. Že by nám přidělil kraj dvorního rozhodčího. Ty vole. Zase roh, jo.
vole, ještě se nehraje za 3 rohy 10. Ty vole, teď hrajete spolu, ne, ty vole. Ale když jsou na fačru takový borci, tak já jim to navrhnu, ty vole, ať zavedou pravidlo za 3 rohy 10, vole. Ale v sálovce to je, hele. Za pět let, co z toho bude? Většina se nic, protože... Vy to mě říce vyhoděj, potrestá je ještě pokutou za narušení soutěže. To je taková mafia, ty rozhodčí to ani nemluvím, ale to je sebranka. Poporský skončil kvůli tomu jako manažer v Budějovici. Ale ve vedení fačnu kvůli těm kretem. Jo, Chovanec mě teda těžce zklamal. Jo. On dělá předsedu té komise rozhodčí. A on samozřejmě toho rozhodčího, toho hrubýho, a ho vyhodil. Protože si dovolil říct svůj názor. Tyhle, minulou sezónu řídil tu komisi rozhodčích ten Polák, ne? No a Berbl prostě do toho nemohl kecat už, neměl takový vliv, no tak ho vyhodili, vole. Ty vole! Ale když říkám, nedáme si, vole. Tak, to musí být, vole, na jistotu takováhle. Kresný přebor, jak vyšíte. Z našeho pohledu úspěch, že jsme nedostali gól. No. Ale...
když tak by to nic nevyskytí. Cože nadávali? Že se vyhlásili sami vysoký čísla na tom boli. Co kecáje, ty vole, byly nízký čísla. Bylo 3-13, myslím. No. No. 54, no. A dvě čísla si máme vymyslet. Tak to nechám na to, kde to. Tak myslím. Tak jeden týden to bez nich dobrý. Když bude tu slovici, ty vole, to by si docela, ty vole. A kurva, tak už odešli, neodešli, ty vole, to je doba, než odejdou, ty vole. To jsou lemry, ty vole. Come on.
ale daroval to. Poslední, poslední hráč. Jeden. Minutě trestá rozhodčí Novotný žlutou kartou hráče domácí číslo 11 Jakuba Kladu. Thank you.
kámo. To dej, ty vole. Minutě. Další žlutá karta, znovu na kontě hostů, dostávají hráč číslo 2. Kamenice ujímá vedení 1-0
autorem branky hráč hostů číslo 13. Stav utkání FK Rumburg, FK Česká Kamenice 0-1. Nedaj, ty vole, on ten... A on takovou šmudnu tam... Ne, Šebora, vole... Šebora 2 metry před ránou, dokud ne, ty vole... Dávno, ty vole, zatím, co 2 metry na to, vole, za pesku. Dva, vole, tento, ze stejného místa to kopne akorát, vole, o 2 metry blíž, vole. Takže ten smrt, ty vole, on kope trestňák, tam je úplně sám, úplně hráč, ale nikdo se ho nevšímá, tyjo, ale on to klidně do klepa rozsvítě, tyjo. Tak jo, čau. Come on.
65. minutě je vyrovnáno 1-1. Autor branky, hráč domácích, pokud se nemýlím, číslo 9. Michal Demeter.
V 72. minutě se hosté znovu vnímají vedení 2-1. Autorem gólu hráč prostě číslo 4. V 73. minutě došlo ke změně v rumburském celku, odstupuje hráč číslo 5 Tran a nahrazuje ho hráč číslo 14 Hejduk.
Kráčej, tak ven! Kaji, Kaji, kam jdeš? Vítre, před sebou. Aňo, ke mně pojdiš. V 53. minutě dochází ke střídání u hostů, odchází hráč číslem 2 a nastupuje místo něho hráč číslo 15. Thank you.
skončilo utkání v první akci Stepané mezi fotbalovým klubem Rumbur a fotbalovým klubem Česká Kamenice výsledkem 1-2 ve prospěch České Kamenice. Poločas byl 0-0. Děkujeme všem divákům za trpělivost a za návštěvu a vytrvalou podporu našeho družstva. Za týden 27. sobotu 27. zajíždí náš celek k dalšímu mistrovskému utkání do Střekova a za 14 dní se zde znovu těšíme na shledanou. Tentokrát bude soupeřem našeho družstva celek Benešova. Není snad třeba připomínat, že pro naše družstvo je dnes každé utkání existenční, nemůžeme si vybírat mezi slabšími a silnějšími soupeři. Loučíme se tady s vámi konstatováním, že dnes FK Rumbur znovu na domácí půdě neuspěl a podlehl České Kamenici 1-2.